Ahoj, je tu sobota a s ní i pravidelné zprávy živě. Jmenuji se Míša a opět vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Po roce opět proběhne Den dopravy zdarma, akce, v rámci které nabízí české e-shopy po dobu 24 hodin doručení zboží zdarma. Chcete-li ji využít, vše vypukne 18. listopadu v pravé poledne. Akce se koná už po čtvrté a letos by mělo bezplatné doručení zboží nabídnout až 1500 e-shopů. Není to ale úplně bez háčku. Nákup musí mít minimální hodnotu 300 korun. Google na jaře slíbil, že se jeho mapy lépe naučí pracovat bez připojení k internetu. Nakonec to trvalo půl roku, ale jsou zde. Nejprve pro Android, později pro Apple iOS. Už v minulosti uměly mobilní Google mapy ukládat mapu pro offline prohlížení, ale funkce byla spíše provizorní a ukrytá. Dnes se dostává do popředí a hlavně bude bez internetu možné i vyhledávat a navigovat. Belgický soud chce potrestat Facebook, pokud bude nadále sledovat i ty uživatele, kteří nejsou u něj registrovaní. Facebook pomocí cookies zaznamenává vaše návštěvy webů, ve kterých je vložený některý z interaktivních prvků Facebooku, ať už jde o diskuze nebo jen lajkovací tlačítko. Pokud registraci na Facebooku nemáte, vytvoří se jakýsi stínový profil, pod kterým se dostupná data shromažďují. Dochází tak ke sběru informací bez vašeho vědomí. Právníci Facebooku se nicméně odvolali, takže se vše bude ještě řešit dál. Microsoft nabídne evropským firmám nevšední benefit, který bude zároveň plně kompatibilní s evropským pohledem na ochranu osobních údajů, který je mnohem přísnější než v USA. Microsoft otevře během příštího roku nové datové centrum v Německu jako speciální spoplatněnou službu. Oproti těm dosavadním jej nebude provozovat přímo německá pobočka Microsoftu, ale jedna z dceřiných společností Deutsche Telekomu. Microsoft se tak vyhne požadavkům FBI na zpřístupnění dat evropských zákazníků. Před pár lety to bylo téměř nemyslitelné, ale už je to realita. Apple po měsících příprav vypustil do Play Store od Google svoji druhou aplikaci. Poté první, která jen usnadňovala přechod z Androidu na iPhone, se již jedná o plnohodnotnou hudební službu Apple Music. Jablečná společnost se tedy snaží alespoň tímto způsobem prosadit i na konkurenční platformě. Bude to potřebovat, svět hudebních rádií je totiž hodně přesycený a Apple tentokrát vstupuje už do poměrně obsazeného trhu. Internetový prohlížeč Chrome přestane fungovat na starších verzích operačního systému Windows, ale také OS X. Stane se tak v dubnu příštího roku. Chrome poté již nebude možné nainstalovat na Windows XP či Vista, stejně tak OS X 10.8 a starší. Starší operační systémy už nikdo neudržuje, jsou potenciálně nebezpečné a jejich podíl na trhu výrazně poklesl. Krok Google je tedy zcela logický. Microsoft oficiálně vypustil velkou podzimní aktualizaci Windows 10 a dal ji k dispozici na Windows Update. Systém nyní startuje o 30% rychleji než Windows 7 na stejném stroji. Drobné změny najdete v uživatelském prostředí. Vylepšila se asistentka Cortana a vestavěný prohlížeč Edge. Aktualizovaly se i doplňkové systémové aplikace Pošta, Kalendář, Fotky, OneNote a další. To byla pro dnešní den už poslední zpráva. Vy se ale ještě můžete podívat na týden mobilně a zítra na vás čeká pravidelný týden živě. Mějte se fajn a za týden zase naschledanou.